Vrátíme se ještě jednou k tomuto počítači. Tak se zase díváme na to MSX, na všelijaká tady ta hejblata. Je na čase si ještě ukázat něco, co vlastně tahle ta atomová elektrárna umí, co to její ovládání provede. Tak se zaměřme nyní na tento knoflík. Necháme ho v nastavení, v kterém je. A bootujeme. A jsme v Basicu, nějakým Microsoft, rok 1990. No budiš. Přepněmeš tedy teď ten čudlík. Počítač zresetujeme. A zase bootuje. Už vidíme, že bootuje jinak než předtím. Objevily se přesýpací hodiny. Což indikuje, že by se mohl objevit myší kurzor, což on taky udělal. Šipkami se ovládat nedá. Počítá s myší. Jak připojit myš? No nejlepší je nepřipojovat myš vůbec a použít takovouhle, která se nikam k ničemu nepřipojuje. Myšku zapneme a začneme si s ní myšovat a už nám kurzor jezdí. Toto je prostředí MSX View, které bylo k počítačům TurboAR dodáváno jako doplněk původního zabudovaného firmwareu. Počítač ST má tento grafický operační systém v přídavné kartridži a GT ho má zabudované. Tady máme nabídky, všechno samozřejmě v japonštině. Tady si můžeme zvolit skoky do různých tady si můžeme vybrat Basic, toto je původní firmware obsahující japonské textové editory a takovéhle další užitečné věci. Ten se ovšem myší neovládal. A tady souborový manažer. Jsme na ROM disku a můžeme se rovnou podívat třeba na informace o souboru. Tady máme nabídky různých nastavení, tak například hned to první je myš, tady si můžeme nastavit rychlost dvojkliku a podobné věci. Další nastavovátko, barvy, dejme tomu, že tahle se nám nelíbí. Si můžeme navodit tiskárnu. Krásný font editor, že? Shell nám může taky sdělit informace sám o sobě. A pokud chcete vidět ten původní firmware strojů označených A1, tak ten vypadal takhle barevně a zvukově. Máte tu výběr různých textových editorů, různých dalších pomůcek. Teď zrovna
zrovna jsme v takovém úžasném barevném textovém editoru. No, nějak to píše. A nebyli by to Japonci, kdyby nezabudovali i nějaké malé demíčko, které se dokonce i samo spouští jako screensaver. A zpátky do okenního prostředí.